Tam půjdeš tomu, tak to pozadíš, to víš, na piču. Ty jdeš, piče, ten nezezadu zabije. Piče, co dělá ta piče, to zastřelí. Jo, on mu teče, vole. No? Jak doplně. Spadl ho. Počkej. Vyhráli jsme? Jo! Piče, já jsem stál, vole, 3 metry za nima. Telefon, vole. Já jsem tě volal, vole. Já vím. Já jsem tak mačkal do kapsy, piče, to je ticho. Vzdáleně, já si tohle necítím. Ty vole. Dal jsem to dobrý. Michal, jej. Jsi to prostě musel vychutnat, co? Já jsem neměl ještě jak Říkal, kam běží, vole. Přestřelka, ne? Já takový. Natrčím hlavu a... Krmelec je tam. Ty že ten telefon, jsme 3 metry, 5 metrů za tebou. A já jsem přesně odkaď. jak ten nokiácký zvuk, ne? Piče, já ti říkám ke krmelci, krmelec je tam, ty šulí, kde se vzal tam, ty. Jilimane. Já jsem byl až tam v rohu a se šel potom po ní. Odsaď tam, zpátky a... A pak jsem ho viděl, tak se šel za ní. Jo, já jsem vás viděl od začátku, jsem vás viděl. Mám jste šli, vole. Já mám. Počkej, chtěl jsem vám tam hodit granát, ale přesto jsem neviděl, kdo je a když jsem viděl, tak Strávil postým, jo? Týmová vražda. Máš ještě